Čau lidi, já vás vítám u tady toho nového videa. Samozřejmě všichni už víme, že Adéla už není u Reného, ale že je tady u Zdendy, jo, nebo jak říkal v Polorejchovi jeden týpek, Zdenďa, jo, tady si to střihneme. Mě ten Tomáš nějak leze na nervy, já úplně nenávidím, když mi říkáte jeho Zdeňdo. Mě mi říkal Zdenoušku nebo tak něco a on je furt takový jako svazák, furt jako tým a chtěli jsme a bude to a je mi podezřelej, ale. Zdeňdo. Jsem zvědavý, co mi sdělí. Dobrý den. Jsem vystřelil jak rychlej šíp. Ahoj. Ahoj, Zděndo. No. A dneska si tady rozebereme, co měl tady vlastně víceméně proslov Jimmy. A samozřejmě já bych chtěl taky k tomu něco říct a řeknu, mám toho hodně, jo, co k tomu říct. A pustíme si tady to video. Ano, dnes ráno jsem kontaktoval Adélu Shopaholic, protože spousta lidí mě psalo, že René ji vyhazuje a tak dále. René ho znám, vím, že by ji nevyhodil, ale na jednu stranu by se trápil. Myslím si, že už si prošel svým a tak dále. Spousta lidí, že mu psalo, že ho vyhazuje, že René vyhazuje Adélu. Tak co, to jako nemusí být jeho starost přece, ne? Nevyjadřujte se, prosím. Z jednoho prostého důvodu. Já jsem zapnul stream, abych vám ukázal, že... Nevyjadřovat se. To úplně nejde k tomu vyjadřovat, protože Jimmy, co já si pamatuju, tak minulý rok si chtěl rozjet delete Shopaholic Adele. Dělal si kvůli tomu účet na TikToku, jo. Já jsem tě kvůli tomu i podpořil, jo. Většina z vás nechcete, aby Adéla byla na sociálních sítích. Tady v popisku videa najdete TikTok účet, běžte tam dát follow, běžte to trošku vyhypovat a my všechno zařídíme. Díky moc, zatím, mějte se, čau. Protože víceméně jsem myslel, že to zafunguje a že to tak bude, jo, a tak dále. Nakonec je to otočený, já nechápu to. Že podívejte se, kdo je první v žebříčku. Kdo je první tenhle týden v žebříčku. Už tam jsem asi půl roku pravidelně v top 20, v top 3 a tak dále. Mám 759 odběratelů a k tomu jsem žádnou Adélu nepotřeboval. Nepotřeboval jsem. A i s 300 lidma, které tady mám, jsem dokázal být nahoře, dělat nějaký content a tak dále. Se furt ohání nějakým contentem, furt jako říká něco o contentu, jo. To je úplně jedno, jestli někdo má content, nemá content, to je prostě úplně jedno, ale nic jiného od něj neslyším, než aby říkal, já proti tobě nic nemám, jo, Zdendo, ale prostě neopakuj se, jo, říkáš to pokaždý, že máš furt nějaký content. Ano, byl jsem dneska pro Shopaholic Adele, ano, vzal jsem si ji k sobě. Spousta lidí mě možná za to odsoudí, ale prvně, než jsem to tak udělal, tak jsem ráno volal Adele. A odsoudí tě jenom kvůli tomu, co jsi dělal minulý rok, protože když si vzpomeneme na minulý rok, co jsi jako udělal, tak nebo dělal, tak proto. A řekl jsem Adéle spoustu mých podmínek. Není to nic, co by asi nebylo už pravidlem. Domluvili jsme se na tom, že Adéla nebude streamovat, Adéla nebude nic zveřejňovat, Adéla podstoupí 3měsíční léčbu, dostane ode mě finance na pokrytí svých problémů. Vyřeším. A když se k tady tomu ještě zarazím, jo, chci nějak pomoct, ale co už jsem třeba viděl nějaký video, že jí vzal telefon, jo, a má ho u sebe a ona nemůže vůbec nic, jo, jako nevím, co si jako o tom mám myslet, jo, to je jako kdybych prostě někoho si vzal k sobě, vzal mu všechny osobní věci, vůbec nebudeš nic teď, já chápu, jo, že tady jsou nějaký jako to, ale nikoho takhle zamezovat, to nevím, jestli to je dobrý. Do 14 dnů její auto, které se vrátí zpátky Cofidisu,
od kterého má zapůjčené. Mám kolem sebe lidi, kteří už se o to starají, nebudu jmenovat a tak dále. Dojde k opravě auta, vrátí se zpátky k Ofirisu, oni vyčíslejí tu škodu, ten rozdíl a tak dále. Adéla je v dluzích samozřejmě. Jako vyčíslí se nějaká škoda. Tady není vůbec o čem, jako nějaká škoda, jo. Prostě oni neřešejí to, nebo jestli je nějak jako rozbitý vzhledově, jo, tak to ano, jo, ale pokud je nějak motorově tam, nevím, jestli něco budou řešit. Oni si nemyslím úplně, jako že by prohlíželi něco, koukali do motoru, nebo tak, to auto prostě vrátí, nebo nevím, jak to úplně tohle to funguje. Jo. V pondělí jdeme za právníkama na úřady a tak dále. No, tady jdeme za právníkama, jo, nějaký, nevím, co si tady tím chce jako dokazovat, jo, vždycky jako Jimmy, protože on vždycky říká, Jaro, jdeme za právníkama, jdeme tyhle trestní oznámení, právníci, furt jako tohleto dokola. Já nevím, prostě žijeme trošku jinak, trošku jdeme na úřad a stačí to, ne? Nemusím tady zmiňovat, Jaro, že mám arzenál právníků, jo, jsem nejlepší a tak dále, jo. Mně přijde, že se tady dokazuje vždycky především, že je lepší, nebo že musí být lepší než vy ostatní, jo, že je takový povrchní, ale jako, že vy jste všichni, nebo my jsme všichni hloupí, jo, a on všechno ví, všechno zná, všechno zažil, nevím. I s Rikouškem podmínka byla toho, že já osobně dojdu s Rikouškem k veterináři, ke svému veterináři, aby on mi řekl, v jakém je Riku stavu, jaké potřebuje granule a tak dále. Adéla podstoupí 3měsíční léčbu. Lidi kolem mě se posnaží najít takovou práci, aby tam nebylo moc lidí, aby nebyla středem. 3měsíční léčba. Hele, 3měsíční léčbu. Vem si toho psa pod palec, ano, dobrý, to děláš dobře, že se o něj postaráš, ale Adélu pošli na léčení, jo, a ne, že tady budeš mít někoho zavřenýho doma, vezmeš mu telefon a nebude vůbec nic, jo, a tak, prostě, jo. Pozornosti a tak dále. Myslím, že jsem hluboko klesnul, nemyslím si. Adéla nebude na mém Myslím si, že to léčení by bylo já nejlepší. si pojedu dál svůj stream. Jo, tam se jí ujmou nějaký doktoři prostě a tak dále a řeknou jí co a jak, ale takhle. Zítra musím předělat obývák a tak dále. Adéla nebude na mainstreamu, nebudete mít žádné informace. Adéla má zakázáno jakékoliv komunikace, šířit a tak dále někam dál a zmiňovat, jak se jí cítí a tak dále. Souhlasila s tím, není absolutně proti. Podstoupí léčbu. Souhlasila, ale pod nějakým jako, nevím no, co si úplně o tom mám myslet. Samozřejmě v mém režimu Každopádně všichni máte nějaký názor. bude pravidelně jíst, bude pomalu začínat jíst kvalitní jídlo, normální jídlo a tak dále. Přestane kouřit, žádný Starbucky. Další věc, která je, tak v pondělí se jí ujme člověk ode mě, který jí vysvětlí, co se týče, že žádnou živnost nepotřebuje v tuhle chvíli, protože nevydělává. Absolutně TikTok není potřeba živnost, vy pouze musíte dávat jako vedlejší příjem, což ji musí vysvětlit pouze úředník, což ji vysvětlí, jak to chodí, takže Adéla ušetří na... Tady tomu jí nemusí vysvětlovat nějaký úředník, jo. To stačí jí říct úplně tak, jak to říká on, tak to stačí jí říct, hele Adélo, na tady to nepotřebuje živnost a na co jako jí tahat po nějakých úřadech nebo úřadech, prostě samozřejmě musí na úřad, aby to pozastavila, jo. Ale na co by jí to měl říkat nějaký úředník, jo. Živnosti, kterou nepotřebuje, pozastaví si ji teď dočasně a tak dále. Z její strany nebude žádný stream, bude pouze nějakým stylem z mé strany doporučeno, jak by měl vypadat normální streamer jako ona a tak dále. Udělám proto maximum a ukážu, že nepotřebuju tady, aby byla na streamu a tak dále. Je to jenom dnes, zítra mám svoje streamy, pojedu si zase 10 hodin denně a tak dále. A řekl jsem to Adele na rovinu, my jsme kamarádi, samozřejmě to taky zůstane navždy, ať nehledá v ničem nějaké vztahy a tyhle ty píčoviny, že
Takže najednou už budou kamarádi a kamarádi hlavně navždy, jo. To je celkem zajímavý na to, že minulý rok tady probíhala kampaň Delete Shopaholic Adele, tak dneska, já nevím, kdy to bylo natáčený, předevčírem, včera, nevím, tak teď už vlastně víceméně jsou nejlepší kamarádi na dosmrti. Forever. Jsem zvědavý na nějaký panický píčoviny, ataky a kundoviny, ví to, a žádný léky a tak dále. Zajede za psychiatrem, který ji vyšetří, nastaví nějakou léčbu a tak dále. Pokud všechno tohle bude dodržovat, nemám s tím jediný problém. Pokud Adéla poruší jedinou věc z mé dohody, zaplatím jí na měsíc ubytovnu a jde ode mě. Tak to už jí plať rovnou tu ubytovnu, nebo už jí spíš zarezervuj tu ubytovnu, protože u Reného, jak dlouho byla, měsíc, jo, to nebude jiný, to bude úplně stejný. Tam jako nedávám tomu jak dlouho, jo, a pokud ti neprojde mnou tak, aby já jí naučil, jak má žít, jak se má prezentovat, jak má fungovat, tak už nikým. To říkám na rovinu. Já jsem si... Hele, a tady je to zase úplně to stejný, jo. Jako, že ty si něco víc a že ty ji dokážeš prostě, změnit nedokážeš prostě. Zkoušeli to všichni a nikdo není hloupej, nebo ty se cítíš jako, že by si měl být něco víc, jo, že ty by si to dokázal, jo, že jsi nejlepší prostě. Není to tak, jsi úplně stejný jako všichni ostatní, jo, někteří třeba horší, ale prostě zkusili to všichni, jo, tam není úplně o čem prostě, není o čem. Tu za 5 let prošel všema sračkama. A... Tady jsi prošel za 5 let všema sračkama, ale jako to jsou tvoje věci, jo. Já jsem si prošel za ten rok, co tady jsem, rok a něco, prostě co jsem na tom internetu, takhle, tak jsem si prošel taky nějakýma věcma a vůbec to nevytahuju. A jsou to prostě takové věci, které si každý prošel, když prostě je na tom internetu, jo, takhle, že natáčí něco a dál bych to nějak neřešil. Bude to boj pro mě, ale já mám kolem sebe spoustu... Prostě vždycky vytahuješ to, že ty jsi byl na tom nejhůř, jo, že všechno ty znáš, jo, a že jsi teď nejlepší, že tebe musí poslouchat. Lidí a spoustu kamarádů, mám úžasný tým, který se stará o mě, o všechno možný a tak dál. A jak vidíte, první místo v žebříčku, nepotřeboval jsem Adélu, 27 000 follow. Follow mi naskakovat budou, já nastavuju od zítra chatbot pro odběratele. Žádné informace neuniknou z mé strany ani z Adély. Pokud Adéla to poruší. Já když třeba ještě teď se vrátím do té minulosti, tak víceméně my jsme ti tady, Jimmy, jako hypovali účet, jo, abys tam měl nějaký ty sledující ohledně toho, že by si zrušil tu Adélu, jo, a víceméně my jsme ti pomohli ten účet takhle, s kterým ty teď vysíláš, tak jsme ti ho pomohli takhle vyhypovat, jo. Hlavně tohle to neber úplně jako hejt. Je to jenom čistě můj názor a každý si tady může říct, co chce, přece ne. Končíme, zaplatí mi ubytovnu a jdem na měsíc. Já si beru Rikouška na starosti, co se týče veterináře, chci kompletní prohlídku, chci vědět, že má všechno v pořádku. Že vlastně víceméně tu ubytovnu už ji můžeš zaplatit. Hlavně lidi, podpořte ho, aby vlastně mohl Adéle zaplatit tu ubytovnu, jo, a protože když ho teď podporujete, tak to nedáváte peníze jenom jemu, ale dáváte to i Adéle. Podporujete i Adélu v tomhletom, jo? Chci vědět, že má v pořádku veškeré dluhy, chci vědět, jakou částku má, se píšu insolvenci případně a půjde do insolvence. Jako, jaký má dluhy, tak to ti samozřejmě můžu říct taky, protože já o všech dluzích jako vím, ale nevím aktuální dluhy od května minulýho roku doteď. Nevím, jestli si něco vzala. Ona se furt bojí takových těch píčovin, jako je samozřejmě. Předešlý jako věci, když jsme se poznávali, to jako všechno vím, jo.
že nemůže jít do insolvence, protože jí všechno seberou a tak dále. Má kolem sebe falešní lidi, kteří melou sračky, kundoviny a tak dále. Tvrdila mi, že musí mít živnost, Áďa. Bohužel, živnost nemusíte mít na to, abyste vydělávali na TikToku, stačí pouze odvízt daně a dát to jako vedlejší příjem. Bohužel spoustu zákonů, spoustu věcí neví a zbytečně platí za spoustu zbytečných věcí. Takže asi tak, já se tomu nebráním, já mám spoustu času, mám nějaký content a proč ne ještě k tomu zkusit tohle a podívat se na Adélu. Já mám nějaký content, jo. A vždycky mám nějaký content a proč tohle to neskusit, jo, tak já nevím, jo. Tohle je to zkouška, jo. A Renému jsem dneska i volal, samozřejmě se vší že všichni si ji tady budou předhazovat jak horký brambor a budou to s ní zkoušet, jo. Ona je jak nějaká laboratorní bílá myš, nebo já nevím. S tou jsem ho požádal, aby tam byl housemeister, nechtěl jsem vstupovat do paneláku a tak dále. Požádal jsem ho, aby věci všechny přinesl k autu, že nebudu vstupovat do jeho soukromí, že si nepřeju nic natáčet pouze jenom pro policii. Bohužel z jeho strany nebo z její strany to nějak bohužel se nestalo. Z naší strany byl uložený záznam pouze pro policii, aby případně nedošlo k nějakému nedorozumění, že někdo něco ukradl nebo odnesl a tak dále. Renému jsem volal, řekl jsem mu to, byl naprosto v pohodě, přijal to, divil se strašně, já jsem až od dnešního rána v komunikaci, jsou tady nějaké screeny a tak dále, ze včerejška já jsem s Áďou byl v kontaktu až dneska, ten rozhovor mám nahraný samozřejmě, je to taková ochrana pro mě proti tomu, kdyby Adéla chtěla do budoucna dělat nějaké problémy a vymýšlet si na mě, že já jsem byl v kontaktu déle a tak dále. Jsou tam i veškeré podmínky, které jsem si nastavil. Áďa to přijmula, Rikoušek je v pohodě. Já vím, že i když Adéla odejde, tak já furt budu mít svoji komunitu. Možná jsem si tím podepsal Ortel, ale zase na jednu stranu. Proč ne? Kolem sebe mám super lidi, který... No já si myslím, že tady tím jsi asi podepsal Ortel, protože jako... Co jsi dělal minulý rok a teď si ji vezmeš k sobě domů. A nechápu, že někteří lidi se ho zastáváte. Tohle to vůbec nechápu, jo. Že vy mu furt skáčete na ty keci, ale on tohleto to zkusí dokázat, jo. On prostě to dokáže, jo, on je nejlepší. Ty vole. Lidi někteří, proberte se, jo. Já vím, prostě je to nejlepší kamarád váš, ty, nebo já nevím, prostě streamuje 12 hodin denně, jo, tak asi kvůli tomu fakt nelezte mu do jo, to je... Proč ne? Kolem sebe mám super lidi, kteří jí postarají se o práci, úřady a tak dále. A ano, má zakázáno streamovat Adéla. Má z mé strany, pokud se dodržet a poradit a projít léčbou a tak dále, byla dohoda, že nebude streamovat, nebude... Tohle to není léčba. Tohle to žádná léčba není. Se veřejně vyjadřovat dá si od sociálních sítí a od veškerých bulvárů a tak dále. Zakázáno. Její mobil nemám pod kontrolou samozřejmě. Také falešné zprávy o tom, že by údajně Adéla měla si s někým psát podle dohody. Jak se to zapíná? To je iPhone. No, jak se to zapíná? Podle dohody já mám Adélky telefon a jdu použít akorát na procházce. Je tu, pohlídám si, aby nebyla v komunikaci s nikým. Miruš, tý šlo pouze o to jí sebrat psa. Michelle Castello nevím, co tam na tom je. Miruš chtěla psa Rika, aby si ho mohla vzít ona. Michelle, nevím, jestli to měla v dobrém nebo špatném úmyslu. No nic, tohle to už je nějaký furt opakování. Pustíme si ještě nějaký video, jo, a tak. Takže pro vás tohle to bude akorát jenom střih. A ještě jedna věc. Áďo, to stolíčko, který si dávala, máš to krásně naučený. Moji rybízci a angrešti, zaprvé bych chtěla poděkovat Renému za to, že se mě a Rika ujal a poskytl nám přístřeší a dočasný domov, aby jsme neskončili na ulici. Renému a housemeisterovi jsem vděčná za veškerou pomoc a čas, který mi věnovali. Začala jsem si uvědomovat své chyby a vím, že takhle to dál nepůjde. Chtěla bych vás poprosit, abyste mi dali čas, abych mohla podstoupit léčbu dobrovolně a dát se do pořádku.
V následujících dnech, než já se dám do pořádku, tak Jimmy se postará o veškerá vyšetření veterinární a bude mít Ricka na starosti. Jsem si vědoma všeho, co jsem spáchala na internetu. Se všema podmínkama Jimmyho souhlasím, je to moje dobrovolná vůle a doufám, že to všechno zvládnu a vše bude v pořádku. Děkuji za respektování a dejte mi čas. Mimo internet soukromí se vyléčit, dát se do pořádku. Děkuji, mám vás ráda. Jimmy, paráda, se stříhal, udělal, Aďa jenom napovídala, nebo spíš si to přečetla, protože když my jsme něco potřebovali od Ádi, aby něco řekla do videa, tady vám to střihnu, abyste věděli, že to z její hlavy není. Takhle, aby si byla špičkama tu, někde, na té hraně. A víc doprava pro tebe. Ještě? Dobrý, není moc daleko? Možná o krok blíž. Pojď o krok blíž. Zkus ještě jeden krůček. Jo, takhle úplně bomba. Bych to nechal. Takhle to top. Hele, pojďme po první zkoušku na nečisto bych dal. Je to jenom to. Já na tebe mávnu, až to bude puštěný. A jdem na to, jo. První nemusíš super, no stres. Ahoj, ráda bych vám řekla, že je všechno trošku jinak. V pohodě, vůbec nevadí. Dobrý, jak to pokračuje. Hele, Ty to máš na tom telefonu, veď? Celý si to připomenem, úplně v pohodě. Ahoj, ráda bych vám řekla, že je všechno trošku jinak. Na charakteru Shopaholic Adele se podílelo více lidí. Ale pozor, nikdy jsem neřekla, že s Kazmou spolupracuji od začátku. No a teď si potřebuje západ. Aj. Co si o tady tomu myslet, jo? Prostě někoho tamhle k sobě domů zavřít na 3 měsíce, jo? Ohledně toho, že ho chci vyléčit, jo? Co to je, jo? Pokud ji chceš vyléčit, nebo aby byla zdravá, nebo psychicky, tak ji nech zavřít někam do léčebny a postarej si ji o psa, jo? Co si o tom myslet? Hele, Adelo, já tebou vůbec nic, jo? Ale zamysli se nad tím, kde jsi byla před rokem a kde jsi teď. Když jsi ještě byla s Davidem, co my jsme se ještě bavili, jo, a byla jsi ještě s Davidem, tak se směla dobře. Co ti chybělo? Měla jsi předtím svůj byt, jo, to je jedno, potom už si ho ani neměla, ale bydlela si v Praze, vydělávala si, měla si přes 100 000 měsíčně, jo, a teď máš prostě nic, jo. Teď máš 20 000 nebo kolik, jo. Máš jenom ten svůj důchod, který pobíráš, no a jestli něco málo, jo, to už je prostě, tohle to je akorát pak na insolvenci, protože nezvládáš to platit, to, co máš, jo, prostě máš toho hodně a zrušit tu živnost, to bude nejlepší. Domluv se s Dendou, ať ti pohlídá psa, a jdi se na 3 měsíce třeba léčit. Myslím si, že tohle ti prospěje mnohem víc, než aby tě někdo 3 měsíce držel doma, jo, a nemohla si nic, víceméně. To můžeš i na léčení a myslím si, že tam to bude víc prospěšnější, než u někoho doma. Takže tak, já jinak děkuju moc všem, kdo tohleto video shlídnul, jo. A díky moc za shlídnutí a třeba u příštího videa se tady uvidíme zase. Tak díky moc lidi a neber to moc osobně, Jimmy. A lidi, kteří se bavíte s Jimmym, tak to taky neberte tolik osobně. Jo? Třeba tady uvidím zase hate, klasicky, jakože já jsem byl Adélu stalkovat, tak si přečteme ty vaše komentáře. A nebo taky ne, třeba tady budou pozitivní. Díky moc, mějte se hezky a u příštího videa, čau.